další česká šance. Finále volné stovky mužů, tedy kravařské stovky. Belgičan Jasper Aerens. Filippo Mannini sice tady na tom evropském šampionátu ještě v finále neplaval, ale už od roku 2004 získával tituly mistra Evropy v tom krátkém bazénu na 100-200 metrů. I v tom 50. bazénu má spoustu úspěchů. Byla řeč o těch medailích z velkých akcí. Mistr Evropy světa právě na tu stovku. Amory Levo získal titul mistra Evropy v loňském roce. Ten tady v rámci finále neplavé, bude tu tedy nový mistr Evropy. Sledujme pečlivě druhou dráhu, tam plave Martin Werner. Ale proti té třetí, čtvrté, páté a šesté dráze je to marný boj. Luka Dotto, Evgeni Lagunov, Daniel Izotov a Jos Reins. Když v té sedmé dráze také už ztratil kontakt s tím čelem závodu. Pátá, šestá, ruský souboj o zlato, Lagunov, Izotov. No, tam bude minimální rozdíl. Toto je třetí. Izotov vítěz a Lagunov tedy druhý, ale jaké tam budou rozdíly? Na těch obrátkách většinou byly rozdíly v řádkách setin sekundy. Čtyři setiny sekundy je rozdíl mezi Izotovem a Lagunovem. Toto tam už ta ztráta je skoro půlsekundová. Martin Werner pátý, to není špatný výkon. 47,85. To je velmi dobrý výkon.